Dobrý den, tady Jiří Cimpel, majitel a jednoměsíční poradce ve společnosti Cimpel a partneři. Evropská centrální banka tiskne a chrlí do ekonomiky peníze. Jenom za poslední 6 měsíců narostla bilance Evropské centrální banky o 1 bilion euro. Dneska je ta hodnota 3 biliony, který u ní mají uloženo zbylý komerční evropské banky. Je tomu proto, protože Evropská centrální banka půjčuje těm komerčním bankám dneska za zápornou sazbu 1% a reálně tak platí bankám za to, že si od ní půjčili peníze. Takovýhle postup samozřejmě je motivovaný tím, že se snaží dostat peníze do ekonomiky, snaží se motivovat ty komerční banky k tomu, aby půjčovaly ve větší míře a aby vlastně dotovaly tu ekonomiku, roztáčely ty kola kapitalismu a spotřeby. Ne úplně se všema penězma se jim to daří, proto i ten zůstatek na účtu ECB vlastně narůstá, proto je tam ten 1 bilion plus, který ty banky si drží jako rezervu nebo peníze do budoucna. Ale část těch peněz samozřejmě se do ekonomiky dostává. No a čím víc peněz v ekonomice máme, čím více nafukuje ta zásoba peněz, tak to má samozřejmě významný inflační tlaky. Pro nás, jako běžný investory, to znamená, že do budoucna prostě je potřeba s inflací počítat ve větší míře, než jsme to viděli za posledních 10 let. Ty inflační procenta, které jsme zažívali, to bylo 1%, 0,5%, budou v dalších letech velmi pravděpodobně naprostým sci-fi jevem a zažijeme inflaci zase v řádech 3, 4, 5%, možná i výš, uvidíme. Není to žádný katastrofický scénář, tyhle období už jsme tady v minulosti měli a stejně jako ty období s nízkou inflací budeme i v budoucnu zažívat období s vysokou inflací. Ale samozřejmě období vysoké inflace na nás klade podstatně větší nároky spojený s tím, jak ty prostředky investujeme a jak je před inflací chráníme. A ochrana majetku před inflací by měla být jeden z vašich primárních cílů jako dlouhodobých investorů. Jaký aktiva nakupovat a jaký aktiva dlouhodobé inflaci poráží, tak jsou to klasické aktiva typu akcie. Dneska můžete využívat celkem oblíbený inflační dluhopisy a jsou to nemovitosti. Většinou jsou to aktiva, které přináší nějakou další hodnotu v podobě kuponů, nájmů nebo dividend a zároveň s tím rostou vlastně i na svojí ceně. Pokud si nejste jistý, jak to svoje portfolio alokovat, jak ho na to budoucí inflační období připravit, neváhejte se nám ozvat, rádi vám s tím pomůžeme. Staráme se vlastně o portfolia našich klientů, kteří přesahují 1 milion korun nebo jsou aspoň v řádu 20 tisíc měsíčně. Pokud je ta vaše investice menší, můžete využít naše služby, které můžete najít na našem e-shopu, kde je spousta návodů a našich metodik, jak vlastně s těma investicema můžete sami pracovat. Tak doufám, že se třeba společně potkáme a probereme i vaše investice.